Piešťany nejsou jen lázeňským městem nemocných a rekonvalescentů, ale také místem zdravého mládí. Na okresní Spartakiádě, první v Československu, se sešlo přes 4000 účastníků, aby si ověřili svoji znalost prostních pro naši největší tělovýchovnou přehlídku. Děvčata z úseku škol cvičí skladbu se stuhami. V jejich pestrém reji není už téměř ani chybička. A kde se snad vyskytne, je ještě čas jí napravit. Se stejným úspěchem cvičí ženy z kužely. Jejich skladba, která patří mezi nejnáročnější, má všechny znaky pečlivého nácviku. Piešťanský okres dokázal, že je vzorně připraven na slavné dny první celostátní Spartakiády.